Ahoj, jmenuji se Věra Effenberger a vy jste se právě dostali na stránky projektu Zvládni matiku, který stejně jako minulý, tak i ten letošní školní rok pomáhá všem žákům, studentům, absolventům a prostě lidem, kteří se rozhodli konat státní maturitní zkoušku z matematiky. Z vlastní zkušenosti učitelky matematiky vím, že ta příprava se dost podceňuje a skoro čtvrtina všech maturantů ji nezvládá. A pokud nechcete patřit mezi ně, tak je důležité se dobře připravit. Projekt Zvládni matiku vám nabízí následující. Pokud se zaregistrujete dole pod videem, obdržíte hned 4 videa zdarma, ve kterých naleznete odpovědi na otázky, které potom nemusíte hledat na ministerstvu, na Cermatu, na nový maturitě, u starých svých známých, ale prostě všechno najdete ve videu. Je tam, co všechno je potřeba umět, vědět a znát k té maturitě, jaké typy úloh se tam objevují a jaká je dobrá strategie při potom řešení. Jaké pomůcky jsou povolené a jaké naopak nejsou. No a 4. video, asi nejdůležitější, kolik bodů musíte získat, abyste uspěli. Dále na svůj e-mail dostanete katalog požadavků a také soubor vzorových úloh k té maturitě. No ale to není všechno, je potřeba se připravit, propočítat několik příkladů a samozřejmě buď to probírat ve starých sešitech veškerou látku, nebo také projet všechny učebnice matematiky, že jo, ze kterých jste se učili, a taky další literaturu prostudovat k té maturitě, mít doučování, konzultace a tak dále, a nebo si můžete v sekci e-shop objednat naše online kurzy, ve kterých naleznete video, které je vždycky určené na daný tematický okruh. Je v něm vysvětlena veškerá látka, teorie, propočítané příklady k tomu danému tématu a také k tomu jako bonus získáte zdarma pracovní sešity, kde máte všechno tohleto také napsané. Můžete si dopočítat příklady vlastní, udělat si tam poznámky, vracet se k tomu, jak se vám to bude hodit. A také ještě checklist, kde už si jenom odkřížkujete, zda tu látku umíte, nebo případně se k ní ještě musíte vrátit. To samozřejmě potom z pohodlí domova. Stačí vám notebook, tablet a hlavně připojení na Wi-Fi. Můžete se učit kdykoliv se vám to bude hodit, ráno, odpoledne, večer, o půlnoci, prostě kdykoliv. A myslím si, že je to taková pohodlná cesta, jak se dobře připravit. Projekt Zvládni matiku vám i dále na stránkách nabízí testy a zadání těch minulých úloh a také videa, ve kterých jsou ty maturity propočítané. Věřím tedy, že se vám toto bude hodit a že se ještě někdy v nějakém videu spolu uvidíme. Tak jo, držím palce, ahoj!